Tak, co mi udělalo největší radost při psaní? U té první knížky, jak vznikl film, jsem se ohmatávala vlastně ten prostor toho, jak psát pro děti. A musím přiznat, že největší radost mi dělaly takové úplně banální věci, jako jak dětem vysvětlit dané téma dostatečně krátce a jednoduše. Například téma optika. Jak říct v jedné větě, co je to optika? Když jsem to vymyslela, měla jsem velkou radost. U té druhé knížky jsem byla ráda, že jsme s kolegou Ondrou Beránkem, s kterým jsme ji dávali dohromady, vlastně našli stejný klíč k tomu, jak přistoupit k tématu, jak se dělá film. A mám radost, že jsme v té knížce nezanedbali také takové ty úplně malé profese filmové, švadleny, krejčí, klopku, řidiče a další, bez kterých film nevznikne. Ohlas, který mě zatím nejvíc překvapil na knížku, jak vznikl film, byl ohlas ze školního klubu v Plané nad Lužnicí. Ten ke mně vlastně doputoval náhodně přes známé, kteří se všimli na internetu toho, že Plané nad Lužnicí nejenom, že vlastně paní lektorky vzali knihu, jak vznikl film, a pracovali s ní s dětmi, ale natočili i moc hezký školní film o tom, jak právě s knihou pracují. Tak to mi dělalo opravdu velkou radost. A plány do budoucna? V tuhle chvíli začínáme s kamarády připravovat další díl té dětské knížky, té dětské série, tentokrát o televizi. Uvidíme, jak to dopadne. Pro mě je to zase cesta do trochu neznámého teritoria. A když všechno dobře dopadne, tak bych ráda vlastně ten cyklus zakončila takovou hodně autorskou, možná ambiciozní knížkou pro děti. Chtěla bych dětem vysvětlit, jak se na film dívat a jak ho vnímat.